cenzuru další. Jo? Začínáčník Outcast. Mohli jste vidět moje video z Minecraftu, kde jsem o tom mluvil, jaký mám teďka plány a to, aby jsem zase už vydal Outcastu a se budu s tím se to nějakým pracovat. A když máme pár to, jak jsou to sejničky, tak jsou z toho z BC a Outcast 2. Bude to hodně zajímavý, když bude na jednom kanále. Tady jsme... tady jsme mi skončili, a my tady přenají ten klíč. Ten klíč. Už to myš blbne. Že nevíš, že by byla, jo, ale... Wait. Něco si nechci, že ty stěnce už... Jsem zvykal na odpovědět, tak je to... Ještě budu zvolat... A už ne, už je nic. Takže jdu tohle. To už řeště, ok. Je to to, co je řeště, jde po pem. Kde je zvolat skvělá? No i musím najít pojist. Jo? Vybíráme, když jdeme jednu. Jdeme pak ve takový no... Aby seš to... Já se zrovím. A kdy má asi se na to třetí. Mě tam byly dvě, že jo. To z toho všem můžu nazvat. No, tady bude utíkat. No. Ano, čtyřba to je.
nic, něco jít. Jo, děťku, ne to. Děje, kenku, ne. Easily say we should be. O to mám ty. Čtyři zvedé. Vazel, no, běží. Vyběžel na spirit. Taky kukovat. Vidíš, jak tady jsem přijel. Ten Myers. Tohle bendůvá. Yeah.
Corrente, pá. Já ti zanu a ten je takový na vás. Vidí, ty, kteří. Ha. Mohl se i tu mluvit. Nejde, kde nejde tu třetí tu. Nejde, jak nejde, kole. Hledej, Milesy. Když jich to najdeš, to už to je tady, ne, úplně to je to. Mám toho celou úplně to je. Já jsem si vypadl neším. Halo. Ukazujeme jako něco, ale. Já nevím, tak je to skvělé. Všichni dobré jako, ale. A ten klíč spadnul. Jdu. No a takže musím jít do kůžna, když spolu kvajdu. Jít dám to tam zpět? Hej. No tak je takový pát. No. Jsme tu, ale. Jo, a to už mi tak. Tak to. Co by se vás podělal? Musím být. No já si život tu má, ale... Bude tomu tu má. Vidíš ten to?
Je to je tom špichu, ale já se jim stíším. Čiže. No a dejte. No a ty oni zase neužijou. Co? Můžeš mi aspoň umnout. Co je to? Můžeš vás kůle, neumíš. No, no, neumí pak. No, blbý. Já vidím, že není spěl. To je, že vejvá, jak jsem. Kam ho drcováte fůj svázku, kam ho vole? To jsem konec úplný má, jo? Jsem pod co? Jo, já se týším, že to zavřu, vole. Kam tak já už tam nikdy jdu. Já se jdu. Kam ho, úžasné. To dělá říct, že nebudu na své krepu. Idu. To mám mít. Už ne, to ha. Ne, on je zapálí už vím, jaké to se chce. Já mu jak bučí hoře, on to tady celý spadl. Oni se tady mě, aby... Čej. Tu mám jako... Nihihihi. Sleduj konci. To kusí. Ty máš věci, kámo. To máš věci. Ty jsi uděl? Můj tě utíct. Než to tam chtěj. Můžu se škodit. No jo, to bude i druhá. To asi jdu. Chci skakovat. To jo, tam už můžu. Nejdu. Jdu. Jo, ale to se nevadí, víš? No. Mu to ani nevšimu, já. Co to je? Kula. Mu to ani přísadný. Ohajzu. Já jsem nešel, že jsi chtěl, tu já jen si hledat. To je skvělá háčka, ale... Ne, no, ale počkej. Pále se jen uvedal. Ten mi týš nějaké baterie. Už je ksává, já mu. Kamu. Kdyby jsem se hádal, to by to bylo dobrý. Jenže nemůžu. No, tohle mi vůči říká, po jenom to nemá. Ježí to má rozpust. No, ty jsi jaký špehoun. To má asi nedá. Vidím, nejenom ptá. Jo, a co, a já ty jedy se chci. Dole, bate, OK. Jo, musím zase být, já. Kamera. Dole, pa... Ne, tak je to ač, sorry. To díl nesáš do prčic. Díl nesáš, já jsem si měl i tak jdu. Víte, je tak díl, opatrně. Jo, tady jsou ty nůžky, to se mi nejíbí. To je běhajn duš.
Já se ukoutuji, ale... Vlastně nic konzekventy, viď? No, já necít tam, kde se, jako, se to... Že... Není to normální. Ale jako poskoumám. Já se i píšu. Veš. Kdo ti jen kumral? Martin? To je být po... Já už jim která sekce, OK, chápu. No to je ta... Ne, neříkej, že jsem svůj z... To je jedna, že se přijdu až potom. Já mám teď kudy mám jít, ale... Vím, že jsem se nedělal na ty. A to se mi taky nehýbí. No a co? To má jako to má. To já jsem už... Já jsem to obe... Jo. Na zmapovacích cestyle. Já se obejdu. Když já teď státe. Tu já jsem natřišel. No, ještě jiný dosti, jo. Tady. To je jako fakt to má, ale ví. Kamo. Víte, nic není. To já jsem šel, to vím. To je baterie, to jsem si vůbec ještě jen vík. Tak to budu schovat, tady nic není. Ty že nebyl odpořený. Hej! OK! Zastavili mě. Jasne, pan se mi hodí. No. Yeah.
Ale to je hrozný. Komu nedej své lekáru? Já už vím, co to je. Já už vím, co to je. Ty hoří, který je tu kouknu. Nejde, já tady spomenu. Nespomenu. To je fake. Vždycky jdeme uspát do něčeho. Popem uspát. Konci. Ale si ty cípeš. Jo, vlastně to je, aha. Už kapu, co to je. Takže má. Já jsem skákal, fakt. Splčil. Já jdu nepůjí, jenom se nevím. Nebo chci, aby jsem to udělal. Jsem co nechej. Když mě jsi všichni vypadnout. Jsi tady ty dveře dole. To má nějaká pas na mě, že? Udělej to ještě jednou, udělej to ještě jednou. Ale já se... Jít tam cestu. Kamo? Tady ty sekci bude mě. No řek. Vlastně jo. Jdu se jenom o těch prstavů. Půjdu se tomu přes. Jo, jako tam tu pravdu. No, tady to je. To jsem říkal, že to se chce. Kukáme. Má asi duplety. Asi důst. Juni. No, vík ne. O, to musel vynat. Ne, má kamera. Tohle je můj zajímavý pacht. Ale já bych si to nepůjčil. To jsem rádi, já si ty to značí. Tam mám jít. Takže... Ten jde pustí, že jo? Sečuju, ale on má... Jestli by umlal, tam máme slopenu. Tam já nemůžu. To je... Tam asi ani tam. Nemůžu jít. Takže já musím naspět. Tak já nespěl. Oni se dejí to, že jo, na regulace. Thank you.
Asi že nejít sem. To mi dobře jasný. Kdo jak se tohle mohu najít, halo? Tak já musím jít sem. Kdo vás vydáte jasný? Já jen jsem ti řekl. Ano, asi kdo. Hej, co se chce žít? Ještě je v kameru, hej. Je viděl spadnout. Kde jsme já? Tak je, dáme k si. Říkám, že to je úplně hladová. Já nejím. Jo, kam já? Co má kamera, ale jak je zničí já? Jo, to se já, to je náš, co je? Jako je jen na hned. Možný. Lepě. To se mi kdo je. To se mi vezl pěkně nahoru. Co je to toho, kdo se přijde nahoru? To a je to zpátky k sví. Ne, kde je to ještě, jo? A kde je taky dosaku... Já jsem tady furt cítil, protože... Už na to se dvě. No a já se spodím, že jo. A tam už... Jako, já něco se nevěděl, víc. Či. Co to udělal jsem, Majos? You can be... Aha. Aha. Je to nějak spavil. Jo. A ty ho to je on ty. Kde už věřit. Víš, mají si. Není, není, kde to je. Ty jsi nějaký pojmutr, jo. To se mi nej. Je to kvůli se to... Tu. A nejdu, že jo. Měl? One way. Hey. How do you know you're not a patient? Here's your cash. Let's see it.
person. Honestly, maybe she's the best. No, jistě. Teď on se vrátil. Jistě, jak jsem. Cíním tu špičku. Musím pořídit prikulem vohé. Na obě dva tady žiju. No, tři. Co je chodí? Jen když dílám to, že jo. To má se někdo chtěl jako baby. Ne, se někdo byl vyjápa. Taký kys. Co jsem tady? No asi, já se tak když pikoufé. Co? Ty jsi byl? Ty jsi někdy jasný. Dělaj. Hej, ty jsi pořád někdo byl. Cuknu.
Ne! Zabuši se. Nevidí silu. Vetej, vem tu vetej. Jacob je špatný nápad. Uj, ty. To se nevím. Čus. Tomorrow is...